i obyčejnému prodejci. Přijmou na měsíc na zkoušku, pak se uvidí. Se může splnit velký sen. Kam koukáš? Vidím rybník. Olše, vrby, tichá voda. Náš rybník. Ale svět se mění. Na vědomost se dává, že se v této zemi zřizuje protektorát Čechy a Morava. A chvíle štěstí. Lidem jako vyjde Hitler po hrdle. Židům přece. Ty jsi byl lidský blbej. Nemohou trvat věčně. Já vám něco řeknu. Válka bude krátká a vy přečkáte. Smrt krásných srnců. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.